Čau, já vás všichni vítám u mého dalšího videa. Moje jméno je Jordy a dnešní video bude celkem speciální. Speciální je z toho důvodu, že na strašidelných faktech jsme dali neuvěřitelných 20 000 lidí, za což vám moc děkuji. A jelikož jsem se vám za to ještě ani nestihl nějak odvděčit nebo něco, tak jsem se rozhodl, že dnešní video věnuju tomu, že vypíchnu top 10 nejlepších faktů, které jsem zatím na tuhle stránku přidal. Asi není potřeba to nějak obkecávat, takže se jdem pustit rovnou na to nebudu to hrotit, že bych to dělal v takové té poslopnosti, jakože od nejstrašidelnějšího faktu po nejméně strašidelný fakt z těchto 10, ale budu to dělat spíš tím stylem, že pojedu úplně ze spoda stránky od toho nejstaršího pěvku až po ten nejnovější a z těch vyberu. Fakt číslo jedna. Když dcera Pabla Escobara chtěla na narozeniny jednorožce, tak Pablo koupil poníka a nechal mu přišít roh i křídla. Poník poté zemřel na následky infekce. Fakt číslo 2. Předtím, než se v polovině 80. let objevila správná zubní protéza, byly zubní protézy vyrobeny pomocí zubů, které byly odebrány z úst mrtvých vojáků. Fakt číslo 3. V roce 1911 jedna francouzská nemocnice uspořádala tombolu, ve které byly hlavními cenami novorozenci. Fakt číslo 4. Víc než 7000 lidí ročně zemře kvůli špatnému rukopisu lékaře. Fakt číslo 5. Průměrný člověk za celý život projde kolem nejméně 16 vrahů. Fakt číslo 6. Louis Carroll, autor knihy Alice in Wonderland, Alenka v říši divu, si chtěl vzít 11 letou dívku jménem Alice. Fakt číslo 7. Se skupení Anonymous tvrdí, že lék na rakovinu existuje, ale je utajený, jelikož biznis spojený s rakovinou vydělává přes 200 miliard dolarů ročně. Fakt číslo 8. Motorová pila byla původně vyvinuta jako lékařský nástroj na pomoc při porodu. Fakt číslo 9. V Minnesotě existuje kostel, který byl kdysi používán při exorcismu. Jakmile se exorcismus nezdařil, tak oběť nechali zamčenou ve sklepě, dokud nezemřela. Fakt číslo 10. V roce 1994 zatkli příslušníci LIPD muže, který se převlékal za smrtku a stál u domu starých lidí. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like. Jestli chcete i další takové videa, dejte mi odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Nezapomeňte mě sledovat na osobním profilu na Instagramu, odkaz je v popisku. Hoďte follow taky na strašidelné fakty, odkaz je také v popisku. Já vám ještě jednou moc děkuji za těch 20 000 lidí, je to neuvěřitelné. Loučím se s váma a vidíme se příště, ahoj.